Děcka, pojďte rychle, bo prázdniny už se končí. Máte to rádi, když vám někdo řekne takovou větu? Že ne, já jsem to nikdy neměl rád. Říkal, ne, prázdniny mají být dlouhé, že? Já jsem miloval prázdniny. Teďkom, já už mám těch 60 let a jezdím po cestě, a ani mě nenapadne, že děcka vlastně mají prázdniny třeba, pokud jsou u nás zrovna, a nebo že se učí ve škole jako předtím, že mají starosti, že mají plno písemek a všeho, že? Ale pak jsou ty radostné chvíle, zase ty prázdniny, že? A to je právě to gro té školy. To volno, to jsem miloval. Děcka, a já taky jsem chodil si do školy před týma lety, už nevím, kolik to bylo, ale asi 45 dozadu jsem ještě byl žákem školy základní. A také jsme dělali různé věci, které nebyly moc nejlepší a byl z toho problém, že jo? To znáte ve škole. A tak jsem jednou přišel do školy, samozřejmě, že měl jsem se učit básničku, jo, ale ta byla moc dlouhá, tak jsem si říkal, ne, já si naučím dva verše, to stačí. Že? To bylo 5 slok. A já jsem si říkal, to se nenaučím nikdy, to nejde. To bych musel týden sejet doma, ani nejezdit na kole a musel bych se učit básničku. Tak jsem si říkal, ne, já se naučím jen 2 verše a mi stačí ta 3. Tak jsem šel do školy a samozřejmě, že paní školka mě vyvolala, říkala, Láďo, pojď tabuli a básničku nám řekneš, že? Tak jsem si to už v hlavě, ty 2 sloky, tak jsem to tam odhrkal ty 2, skončil jsem to 2, bum, konec. No a co dál? Nevím, nic, jo. Aha, tak ty se naučil jen 2. Tak dostaneš za 5, až se naučíš všechno, tak se přihlas na opravu. No a to byl nejhorší trest, který mi mohli dát, že? Musel jsem pecku, bombu, a musel jsem jít domů a učit se tu básničku znovu. Celou. No ale kromě toho, tam přišli kluci taky do školy a měli tam nějakou baterku, která jim vypadla z kapsy, baterku, která se svítí. A tam ty články baterkové, znáte, že? Ty baterie. Také kulaté, velké byly kdysi. No a tak to hodili na zem, na chodbě, že? A o přestávce se to koulelo po chodbě a tak jsme si tam kopli sem tam, že? V té 6. třídě. A já samozřejmě taky jsem se zapojil do akce, že? Tak jsem hned tam si navzájem kopali tou baterkou. A co se tak nestalo? Co si myslíte? Já jsem koupil a co se stalo? No, řekni. Rozbili se. To by bylo ještě dobré. Nerozbila se, ani okno se nerozbilo, nic. A ta baterka letěla asi takových, já nevím, 10, 12 metrů chodbou. Byla velká chodba po pravé straně třídy, jo, a také sociálky a tak. A co bylo, myslíte, úplně na konci té chodby? Co tak odhadujete, tam mohlo být? Co asi tak mohlo být tam? Na konci chodby? Ředitelna. Ano, to znáš, určitě si to zažil, že? Ředitelna. No jak nás chval, ta baterka dostala pecky a letěla, my jsme viděli, že zle, jsme se držili za hlavu prás do dveří. No a přímo paní ředitelce. No a paní ředitelka, samozřejmě, co jsme udělali? Stáli jsme, že? Řekli, tak, teď budeme zvědavit, co bude. Jo? Co myslíte, že jsme tak mohli dělat? Zdrhli jsme, že? Do třídy okamžitě, to byl vítr. B. Jo, jsme sedli na ty stolky, židličky, že? A seděli jsme k zařezání. Už jsme věděli, že paní ředitelka vychází ze ředitelny. Teď přichází a tak kdo to byl? Kdo to udělal? Všichni se hlásili, že? Nikdo. Já jsem byl úplně zařezaně, jsem seděl, říkal, tak co mu teď dělat? Nemůžu všechny jako nepřiznat se. A tak mě to balancoval, že se nepřiznám, že to zatajím nějak, ale to nešlo. A tak kdo to udělal? To nemohlo samo, jo? Tak potom říkal, no já jsem to, paní ředitelko, udělal, no. Já jsem do toho koupil a to právě tam letělo nějak, no. A tak to zaletělo, bouchlo to tam. Tak počkej, tak takové lumpárny se tady dělat nebudou. Jo, tak pojď do ředitelny. Poznámka, že, do žákovské knížky, poznámka, že se špatně chová ve škole, jo, je roztržitý nějaký a dělá lumpárny. Za trest, co říkala paní Vžilka, se budeš slušně chovat, za trest opíšeš, budu se ve škole slušně chovat, opíšeš to a dáš mi to 100krát podepsat. Říkala to paní Vžilka?
Ne, že? Za trest to 50krát opíšeš a dáš mi to podepsat. No a já jsem to musel opisovat, jsem přišel domů a věčně jsem psal a psal, měl jsem zničený celý den, že? Až jsem ten trest napsal. No, ale tady jsem si poznačil nějaký papír, ale nevěděl, kde jsem ho dal. Pak jsme se sešli na setkání s paní ředitelkou a ona ještě žije, si představte, ta paní ředitelka. A byli jsme s ní před měsícem a ona mě poznala taky a já jí, že? Asi jsem se vyjímal tam něčím v té škole. No a tak jsem jí říkal, paní ředitelko, já si vzpomínám, jak jste mě vyzkoušela, kde se těží hnědé uhlí, a já jsem to nevěděl a zase měla pětku. A já to nevím ani dodnes a vůbec to ani nepotřebuju. A ona se smála a říkala, že ty furt stejný jsou. Jo. Takže já jsem, jo, tak mě ohodnotila i teď. No ale děcka, ale to všechno se dá dělat, že? Jsou tresty za to, marné, když něco slušně řečeno uděláte špatně, tak musíte dělat napravu, že? Vždycky to je marné. Tresty jsou jasné a budou ty následky. Ale i pán Ježíš nás má rád, to bych chtěl převést do toho duchovního, aspoň něco, abyste z toho měli z toho příběhu. Bůh nás má také rád, miluje nás a proto říkají ten veršiček v Biblii, nechte děti jít ke mně, proto je jejich Boží království. Že pro ty děti mám připravené místo v nebi. Tak je nechte, ať jdou ke mně, bo ti velcí lidé často si myslí, že děti ruší, že? A proto nesmíte tolik rušit, ať nás nerušíte, ale můžete se hýbat, jo. Ale pán Bůh taky měl rád ty děti malé, i když byly hlučné, a říkal, nechte je, protože pro ně mám připravenou novou zem. A to, že uděláte nějaký vroubek, pán Bůh vám je ochoten odpustit i nám. Sice ty tresty, nevím, tak se to nenazývá, ale ty následky také jsou, které musíme si snášet, že? Takže jak něco se vám stane, nezapomeňte to přiznat ve škole. Ano, márne, byl jsem to já. A ten trest musíte si spolu s rodiči odpíkat. Tak mějte se pěkně, jo? To je všechno.